Příští rok nás čeká hodně práce, minimálně na začátku sezóny, abychom si to naše vlastní auto, až nám přijde, a to ještě dneska nevíme přesně, v jakém termínu to bude, ale abychom ho naučili jezdit na českých tratích, takže bude to nějaký vývoj, ale můj tým i já sám jsme na to moc natěšený. Tak pomalu si na to auto začínám zvykat, nějak mě to nestraší, spíš pomaličku přidávám a odhaluju to, jak se s tím dá jet a jak by se s tím mělo jet, aby se s tím jelo rychle. Motor jede velice hezky, takže s tím problém nemám. To moje chyba, nechal jsem se prostě psychicky rozhodit z toho, jak jsme dojeli Martina Vlčka, než jsme ho předjeli, tak jsem se snažil tu ztrátu dohnat. Ta ztráta samozřejmě nebyla taková, aby to ohrozilo asi náš 13-sekundový náskok, takže jsem to prostě strategicky neustál a stálo nás to prostě vítězství, je to škoda.